Teďko otoč takhle. Obráceně. No, vidíš to. A tu ruku trošku níž, že tam není vidět, tak má složený krásně nožičky. No jo, zase. Jo, není to špatný, jo. No, jo. Jo, už to prý stačilo. Jemu došlo, že nestojí na tlapkách. No jo. Moje miminko. On to vzal doslova, že si má jít lehnout. Ano. Že má jít spinka. Nejseš vycpaný náhodou, pardon. Ale dejchá. Tak je to dobrý. Vypal jsem mu nosánek. Bříško taky, viď. Bříško bys nepat nechtěl. To je fakt sladký. To jo. Vypadá jak plišová hračka.